Lovu zdar, kluci a holky. Dneska půjdeme na čekanou. Půjdeme na čekanou na tuhle kazatelnu. Víte, jaký je rozdíl mezi kazatelnou a posedem? Kazatelna je krytá. Na ní na vás neprší a nefouká. Posed je taková sedačka v lese. Na kazatelnu, kluci a holky, nikdy nelezte sami. Žebřík nemusí být v pořádku a ani samotný posed nebo kazatelna. Mohli byste spadnout, musíte si dávat velký pozor. Když lezete na posed, tak sebou vždycky mějte alespoň kamaráda. Nejlépe však vaše rodiče. Co je to ta čekana? Čekana je, když myslivec, pozorovatel přírody nebo fotograf si vyberou nějaké oblíbené místo v přírodě a zde čekají na zvěř. Stává se, že na zvěř čekají i několik hodin, a to za jakéhokoliv počasí. Dnes sedíme, nemoli čekáme, na kazatelně. To je krytý posed, který můžete potkat v přírodě, který chrání pozorovatele přírody, myslivce nebo fotografa před větrem a samozřejmě taky před tím, aby ho zvěř neviděla. Dnes jsme se vydali pozorovat muflony. Takže doufejme, že budeme mít štěstí. Lovu zdar. Takže bohužel, dneska jsme žádnou zvěř neviděli, ale to přece nevadí. Strávili jsme úžasný čas v naší krásné přírodě. Takže kluci a holky, ahoj.